Inovatívne riešenia pre váš domov vám zaistia spotrebiče značky Senkor. Senkor. 50 rokov inovácií. Přátelé, dnes vyřešíme jeden dávný problém, který vás už možná taky potkal. Možná jste slyšeli otázku, kdy nám ukážeš fotky vnoučat? Kdy mi přijedeš ukázat fotky z dovolené? A většina těchto otázek padala z úst vašich rodičů nebo prarodičů, kteří navíc nebývají vždycky úplně technicky zdatní. A tak jim posílat fotky, řekněme, přes nějaké úschovny nebo přes MMSky se nemusí vždycky setkat s úspěchem. S úspěchem se ale rozhodně setká pořízení takového digitálního fotorámečku od Senkoru, který navíc disponuje funkcí Wi-Fi, což znamená, že fotky můžete kdykoliv, odkudkoliv do tohohle rámečku poslat a ony se okamžitě zobrazí vašim rodičům, prarodičům a všem dalším nedočkavcům. Tak je pojďme vybalit, nastavit a samozřejmě hlavně vyzkoušet. V balení najdete především samotný rámeček s displejem o úhlopříčce více než 25 cm a vysokým rozlišením 1280 na 800 pixelů. Dále v krabici najdete samozřejmě návod, napájecí zdroj, tady musím ocenit to, že ladí s barvou rámečku, no a nakonec ještě stojánek. Ze zadní strany rámečku pak najdete tlačítko pro zapnutí, konektor pro nabíjení, micro USB konektor a slot pro paměťovou micro SD kartu. Takže teď už stačí jen najít vhodné místo na vaší poličce nebo stěně a rámeček zapnout. Po krátké úvodní instalaci, kterou vás rámeček provede krok po kroku a je naprosto jednoduchá, je vše připraveno. Pak už můžete využít podle mého největší vychytávku rámečku a to je možnost zasílat fotky a krátká videa v délce do 15 vteřin na dálku pomocí mobilní aplikace. Ta se jmenuje Frameo a funguje naprosto spolehlivě. Vy můžete být tisíce kilometrů daleko, třeba na výletě s vaším prckem a přitom stačí jen vybrat fotky, které chcete poslat vašim rodičům, klidně k nim přidat vtipný popisek a během chvilky je mají u sebe v obýváku. Rámeček je na přijetí nových fotek upozorní zvukem a notifikací a pyšní prarodiče si fotky vychutnají v nádherném rozlišení a barvách. Samozřejmostí je podrobné nastavení zobrazení, jasu, intervalu prezentace nebo možnost správy uložených fotek přímo v rámečku. Takže pokud stále nevíte, jak ukázat babičce nejnovější fotky vnoučat, fotorámeček Senkor SDF 1091 je to, co hledáte. Senkor. 50 rokov inovací.